Dobrý den, ahoj, jmenuji se Filip Urban a budu vás provázet dalším dílem pořadu Xtreme. Tak jsme zpět a já mám tady dalšího hosta, Dana Přibáně, ahoj. Ahoj. Co k tobě dodat? Novinář, dobrodruh, cestovatel, co tam máš dál? Jednou mi někdy napsal do titulku novinář, filmař a cestovatel, to mi přišlo. Tak jsem si to dal na vizitky, protože nic chytřejšího už jsem nevymyslel potom. My se dneska povídáme o cestování. Vím, že ty ses teďka vrátil z Jižní Ameriky, tak můžeš nám to tvojí cestu nějak přiblížit? No to byl náš, my jsme vlastně, že udělali výpravy Trabantama napřed po jedvábní cestě, pak přes Afriku a přišlo nám to všechno hrozně jednoduchý. Řešili, že bychom vymysleli nějakou jako věc, která by už tak jednoduchá nebyla. Navíc to bylo hezký, že ty první dvě cesty byly vnímané jako veřejností, takže to nepůjde a my jsme řekli, že jsme boží a že to dáme. A ta Jižní Amerika byla v obráceně. Všichni říkali, to dáte, jsem řekl, no my nevíme. Hele, co za mazliky jste tam měli, jako Trabanta, to víme, nějaká motorka. My jsme měli dva Trabanty a potom vlastně shodou obrovitánských náhod a okolností s náma jeli Poláci s Fiatkem, s Maluchem, s tou Mrníkou, co by se sem takhle krásně vyšla zaparkovat. A pak shodou ještě dalších zběsilých okolností s náma jel Slovák na Javě 250, takže to byl fakt jako... A to, co tomu předcházelo, to je na 10 minut vyprávění. Jo, no takže... to jsem se zrovna chtěl zeptat, jak jste to celý naplánovali. No to jsme nenaplánovali to město. Ne. To já jsem, já když jsem jako tu cestu plánoval, tak jsem zvažoval různé jako alternativní varianty, že by s náma jelo ještě něco, Velorex a Java, třeba Java ze sidecaru s náma měla jet. No, pak mi řekli lidi, co jezdí s Javama, že to nejezdí rovně ani po asfaltu. Takže jsem to, to vyprdnul a najednou mi volal, čau tady Tomek, já jsem si stáhnul tvůj film. To je od tebe hezký, jeden z dalších tisíců lidí, co nám ukradli film. Ale já byl maluchem v Mongolsku, nemohl bych jet někam s tebou, se mnou nikdo nikam nechce. Tak jsem viděl toho malucha, říkal, tak to chápu. Dobře. Jo? A takovýmhle způsobem vlastně se najednou do toho jako navezli Poláci, protože ve finále po nějaký další debatě se ukázalo, že zatímco tři Trabanty se do kontejneru nevejdou námořního, tak dva Trabanty a Maluch, jo. No to jsem se zrovna chtěl zeptat. To jsou takový různý obskurní důvody, které vedly k tomu, že jsme najednou měli dva Poláky v týmu. Takže jste to hezky kontejnerem a po lodi. Tak, to nejde, jasně. Takže, a ta Java to bylo to samý, Marek původně byl na, Marek Slobodník se na té Javě, dojel na Pioníru do Kazachstánu. Já mám kamarády, ty jezdí jako na Javička, ty jezdí třeba na Ukrajinu a takhle, nebo se zbalili a jeli třeba do Španělska. Říkám, to jste tam měli tak měsíc a oni říkali, jo, hele, vzali jsme kamion, naházeli jsme to, udělali jsme menší podvod a pak jsme jeli zpátky, ale dobrodružství to bylo taky. No jak dlouho to probíhalo celý? No ta cesta měla trvat 3 měsíce, trvala 4, takže vlastně to dopadlo podle plánu, protože a Hedvábka měla trvat měsíc, trvala měsíc a půl, Afrika měla trvat 2, trvala 3, takže to bylo vždycky o půlku delší, je to jenom o třetinu. Vidíme hezký záběry. Hezký, co kolize? Měli jste tam? A jako, jak jste řešili vůbec servis? No, tak to tam nikdo neopraví. Ty Fiaty, ku podivu, nějaká variace, derivát toho Fiatku se tam vyráběl. Že čistě teoreticky by se na toho Fiata tam asi něco koupit dalo. Na Javu skoro určitě. A na toho Trabanta nikde nic. Takže všechno hezky samé. Vezmi se to rozbít. No ale jde to? Ne. Já si myslím. Mě lidi hrozně často říkají, ale já ty Trabanty dost nadávám. Oni čekají, že budu říkat, ten Trabant je tak boží. Tak já říkám, to je hrozný auto. To je, jako jednou vravel Marek, Trabant je jako žena. Člověk ho nesnáší, vlastně ho miluje. Tak... A nemůže bez něj žít, že jo? No a může občas. Ne, ale tak servis jste si udělali sami. Musí si člověk udržovat sám. Tak ono to hlavně bylo postavené tak, aby ty auta tu cestu víceméně jako přestály. Oni byli kompletně postavení znova. Jeden ten Trabant vyšel na 50 tisíc z té renovaci. Za 5 ho koupíš a za 50 ho ten renovuješ. Ale i ten Maluk stál 50. My jsme, každý to vozidlo ve finále vyšlo na 50 tisíc, jsme zjistili. Jo, takže pak jsme potkali nějakého Poláka, měl Afriku Twin, koupili za 60, říkal, že na ní nikdy nešach. Odkud jste teda cestovali a kam? My jsme začali ve Guajáně, to je taková opravdu mikrozem na severovýchodu země. A vlastně jsme přejeli celou Amazonii, celý ten prales jsme vlastně projeli napříč. Pak jsme vlakala přijeli Andy v Peru, vlastně dvakrát jsme se dostali do 5000 metrů, skoro teda bohužel, bylo nám 130, což nás to teďka irituje. Pak jsme vlastně projeli pouštěma Bolívie, největší solnou pláň světa jsme projeli, což je prostě neskutečný bílej prostor. Dojeli jsme nakonec panamerický dálnice, projeli jsme vlastně Carreterou Austral, což je taková cesta nádhernou divočinou, jak Aljaška do Patagonie. Pak jsme vlastně dojeli do Ushuaia, což je to nejjižnější město světa. Tam jsme byli pěkně otrávený, protože to vůbec nebylo na konci světa. Tak jsme se jako urazili, že to je na prd, ta cedule, co tady je. A jeli jsme se hledat lepší konec světa. Našli jsme na mapě jako čáru, která vedla pod Ushuaia, tak jsme na tu čáru vjeli a jeli jsme, dokud to neskončilo ta silnice a tam
Jedeme najednou radarová stanice, vojenský objekt argentinského námořnictva, tak jsme tam přijeli. Byl úplně vyděšený radista, ten to v životě neviděl, ten se přijela žlutá invaze z Anglie. Ale takhle pochopil teda, že neútočím a že mu nechcem sebrat Falklandy. Teda, a teda sebrat spíš, že jim nechcem sebrat ještě něco kromě Falklandu. A tak myslím, že by to byla vtipná invaze jako takový. No pak oni jsou úplně postižený, že jo. Tam třeba oni jak bojovali o Falklandy v roce 82, tak třeba v Ushuaia mají na přístavu napsáno zákaz vjezdu britským pirátům. My jsou strašně komický s tím. Hele, a co lidi, měli jste s sebou nějaký jako support místních nebo čistě? No tak ono, to auto je geniální, to je jako pes. Dobrý den, strašně, vy máte hezký obsah, můžu si vás pohladit, jo. Jasně. A ten Trabant je úžasný družící prostředek pro lidi, takže vždycky člověk potřebuje svářečky od místních, potřebuje hevery od místních, montážní jámy. Jasně. Takže furt se cpeme do různých díle a někde někoho terorizujeme, pak se mu tam ještě vracíme, když se to nepodaří opravit. Takže bez toho to jako nejde, ale funguje to super. Já byl teďka po víkendu v Holešovicích na výstavišti, tam byla velký srst, prostě zase kvůli geocachingu. A tam byl takový ten dětský vláček. A já jsem si chtěl vyfotit Trabanta s tím dětským vláčkem, jsem tam postavil. A teďka ten, jako to nebyla to dobrá kompozice. A ten člověk vyběh od toho kolotoče a říká: "Ježiš, to je boží, já ti ten vláček nastavím, jak chceš." Což by se nestalo, kdybych tam přišel prostě oktávkou, tak by se na mě vyprdnul. No, ale má Trabant a našteloval mi váček, vyfotil jsem si to, takže to je perfektní věc na lidi. Já ti teďka zastavím a my se koukneme na malou reportáž z tvýho dokumentu. Masakr, že ta původní silnice vedla tady tudy. Takhle. Tady ta roura byla zahrabaná pod ní a ta voda to prostě všechno odnesla pryč. Tak tady vedle postavili tenhle ten most. A ta původní trasa tý BR-319 je tady, tady v tom údolí. A tady si myslím, že budeme zase úzký. Tady budeme zase potřeba prkna, protože sice jsou nějaký jako takový pokusy. Tohle vypadá dobře. Ještě tohle. No, co se mám zabít? Zkuste, podle mě to tadyhle, nebo to chcete to dělat jako na etapy? Abych to udělal na jednou, radši pořádně. Ten na Trabanta vám to starče. Ten je okay. No a na Malucha? Je okay. Tak to tam polož. Na Malucha musí. Tak to tam dej pro jistotu, tadyhle sem. Je to kurva, to je zvolno, Dan. To, co ty mi dáváš, to tak to... A jde to jedno, dej to sem prostě pro jistotu. No. Tak ho hodil. Tak já to takhle přejdu a pak to přiděláme pro Malucha, ne? A tady to končí. Ještě. Stop. Dobrý, a jeď do mě. A to je stačí. Hele, dobrý, tady je to úplně v pohodě. Ještě trochu. A do prdele. To asi nevylezlo. Ale vylezlo.
jsme jeli levejma kolama po prkna a tady chybí. A vás to všechny uneslo a nás už to neuneslo. Vypadá, že jsme se ani nechytli ramenem. Ale dobrý no, prostě tady chybí to prkno no. Ani trabant není dost lehký na takový navigátor. No a jsme si hodili wafle, co je nevezme zbytečně. Ale když tak na to koukám, tak si říkám, že je fakt veliký štěstí, no. že to neruplo těch prken víc a že jste nesli ty dolů. Že to fakt málo nechybělo. A zvrátci! Dobrý, hop! No. Dobře, tu by nám trabant spadl. To by byla dobrá teda ale díra, to by byla dobrý. No chyba lepiej, żeby nie było deski, kto widzisz, że jest deska, ale... Zdałeś tej deski, dam. Ona to jest... Temu se říká nemít fliku. My zatím pořád máme. To moc byl dobrý. Tak, jsme zpět a já si povídám s Danem Cibáněm. Dane, co dál plánujete? Protože tohle to nemůže zůstat u téhletý jediný šílenosti, teda vlastně už třetí. My máme úplně geniální tajný plán, jsme dostali s Markem cestou. Ale ten je tajný, protože my jsme objevili opravdu monstrozně zvrácený vozidlo. Ale fakt jako super divný. A teď se ho snažíme strašně těžko jako sehnat. To je takový protipol toho trabanta. Nikdy to nikdo neviděl. Napadně se to schání, ale je to super. Jo, takže... Je to ještě větší tragédie než trabant, je to nepohodlnější, má to hromadu dalších nevýhod. Takže s tím bychom rádi udělali jako velkou cestu příští, ale takovou tu věc nebudeme mít, tak s tím nevylezem, pak bychom vypadali jako troubové. A že jsme si vymysleli něco, co jsme nesplnili. Jasně. A s trabíkama bychom hrozně rádi potom udělali cestu z Austrálie domů. Vlastně uzavřeli tu jako my máme vlastně rozjetou docela hezkou cestu kolem světa, máme půlku Asie, celou Afriku, celou Jižní Ameriku. Takže bychom poslali auta do Austrálie, projeli Austrálii, a ta je maličká ta Austrálie. Navíc to vypadá, že tam budeme, ne maličká, no jasně. Nejde tam jezdit 20 000 km, pokud člověk nejezdí takhle. To je blbý. Takže Austrálie potom bychom se chtěli dostat přes ty ostrovy do Indonésie, projet z Indonésii. Já bych strašně rád potom, a teď to bude fakt jenom o penězích, projel Čínou do Mongolska nahoru. Čína má obrovsky drahý poplatky za vjezd jako soukromých aut. A pak se z Mongolska vlastně vrátil severem domů. Jo, takže to je naše vize, jakou uvidíme, jestli to půjde. Ale myslím si, že to půjde. Vždycky jsme si vymysleli blbost a vždycky to nakonec šlo. Navíc já se hrozně těším na ten návrat domů. Čekaj, ta cesta normálně nekončí. Teď to vždycky ve filmu všude to končí na tom nejjižnější místo Afriky. Prd konec. A my tam potom trpíme ještě zpátky. Kontejner, letenky, kontejner. Jo, to samý tady. A tadyhle, to první cesta končila, jsme se vrátili zpátky a končí to slovy jdeme na pivo, ten náš první film. A já bych hrozně rád zakončil tu cestu z Austrálie opět slovy jdeme na pivo, jel bych zpátky na ten větší hrad. My jsme to auto nechali stát, šli bychom na pivo, za tři dny bychom si ho vyzvedli, takže... Jasně, takže to je jasný plán, jako... tak je to jasný plán, že pojedeme z Austrálie na Vyšehrad na pivo. Hele, co tvoje rodina, jak tě v tomhle tom podporuje? Jo, tak já to mám takový složitý, ale musím říct, že jako já mám malou dceru a vlastně s maminkou to mám sice trochu komplikovaný, ale musím říct, že ta podpora jako z její strany je úžasná, to se zase jako musí nechat, jako, že se mnou je fakt těžký jako vyjít a jako musím říct, že opravdu mi jako hrozně pomáhají a snaží se a pomáhají mi lepit samolepky a starají se a na festivaly jezdějí, byť je to se mnou fakt těžký. Současně třeba moje máma zase prodává DVDčka naše, protože to je hrozný problém, že spousta lidí říká, vy to děláte pro prachy. A já vždycky říkám cashby, že jo. Jo, takže vlastně třeba moje filmy posílá moje máma obchodník celoživotní v důchodu. A jenom protože to dělá zadarmo, tak jsme schopní ty filmy jako aspoň, že jako jsou z toho nějaký peníze a pak se to vkládá do těch projektů zpátky, že jsme měli platit normálního člověka, že ta, bez té podpory té rodiny nebo těch kamarádů by to nešlo. Jako, bohužel, jako já bych strašně rád z toho udělal jako projekt, který by ty lidi bavil a současně je mohl živit, nebo aspoň aby se nepřipravili jako blbci, ale... Ale jako zlepšuje se to. A plánuješ scénu s dcerou? Jako no jasně, s to jako Aneškou, to s tím se počítá. Aneška už je teďka indoktrinovaná, protože nedávno jsme se, to už je deal vlastně, to byla menší. To bude tak 2-3 roky, začínaly vzpomínky na Afriku. A to začíná takovýma velkýma panoramatama Afriky a Aneška na to tak chvilku kouká. A říká, ale jsi ty, tati? Takže jako už jí to přijde normální, jo. Jí přijde i normální, že se nedá třeba jezdit do Afriky Fabii, ale trabantem jo. Jo. No, takže ona má ty měřítka trochu posunutý. No tak to je ale jako... Jo, je to dobrý, já si myslím, že nejlepší jsou holky do nepohody, takže jako já doufám, že to z ní jako bude. Těch je málo, ale co si budeme povídat. A zase holce, který přijde normálně přes Afriku trabantem už jako třeba ve 4 letech.
No určitě bych ti doporučil Zeland, tam já jsem třeba byl a ten je nádherný a to myslím, že je takovou, no, spolu si můžeš prodloužit tu Austrálii. Tam jde o to jako. Vždycky přesně tam člověk přijede, řekne, trajekt stojí tolik a tolik, máme na to, nemáme na to. Jo, jo takhle. Všechny ty cesty, i ta jižní Amerika je nízko rozpočtová pořád, jo. Byť vlastně celkový náklady byly 1,5 milionu. Na, ze vším všudy, teda i z přípravu těch aut s těma autama za 50 000 kontejnerama, tak ta samotná cesta, my jsme spali, kde to šlo. Jasně. Couchsurfing, Pangate, prostě všude prostě, jo, takže vlastně člověk potom přijede a jeli jsme třeba na začátek té karetery Austral z konce té Panamery a teďka jsme dali za ty 4 auta, nebo 3 auta, já 15 000 a teďka jsme úplně, tolik. No a teďka lidi si myslí, že když jsme za to utratili 1,5 milionu, že to 15 000, což zapálíme tři. Jo, tak jasně, je to fakt na hraně s penězma, ten Zeland mě hodně zajímá. Jo, prostě taky hobití to tam je. Je to moc hezký. Hele, Dane, nás čas se jako naplnil, je to škoda, protože s tebou by se dalo povídat asi hodně dlouho. Já ti moc děkuju, přeju hodně štěstí a doufám, že se brzo můžeme těšit na celý dokument. No určitě. Tak jo. Tak jsme zpět a než dáme slovo klukům a řekneme si hlavní rozdíly mezi americkým fotbalem a rugby, tak si poslechneme naší malou anketu našich skvělých muzikantů, jestli znají a vědí rozdíl mezi americkým fotbalem a rugby. Jdeme na to. Jaký je rozdíl mezi americkým fotbalem a rugby? Ne. Já jo. Velký. Hlavně teda jako v pravidlech, no. Ale ty pravidla neznám. A ještě nějak ty výstroji vlastně, ne? Nebo ne? No, rugby... To se hraje úplně jinak než americký fotbal, akorát to vypadá jako podobně, no. Akorát, že to rugby se hraje víc jako v Evropě a ten americký fotbal v Americe. Já vůbec nevím. Vůbec o sportu nic nevím. A ještě v rugby nehraje tolik černochů jako v americkém fotbale, teda. To mám taky takový pocit. Jo, a já teda vím, že v rugby je nejlepší Irsko, nebo to některý tady z těch států. A v americkém fotbale je nejlepší Amerika. Víte, jaký je rozdíl mezi americkým fotbalem a rugby? Já jo. Vy to víte? Já ne. Já jo. A řeknete mi to. Jak to popsat jednoduše? V americkém fotbale se vždycky začíná jakoby z nuly, zatímco v tom rugby se jako vlastně neustále hraje. Je to asi rozdíl jako mezi softballem a baseballem. V softballu se ta hra vlastně jakoby zastavuje, zatímco v baseballu se vlastně furt hraje a ty hráči můžou krást mety a běhat a tak dál. A těch pravidel je samozřejmě v tom daleko víc rozdílů, jako, ale v americkém fotbalu to všechno začíná, že ty hráči prostě začínají na nějaký značce a mají tři nebo čtyři pokusy na to, aby urazili 10 yardů a překonali. Zatímco v tom rugby se vlastně permanentně hraje, takoveď ten rozhodčí z nějakého důvodu jako nepřeruší hru, což je jako zásadní rozdíl. No. Taky mají třeba v americkém fotbale jako chrániče, v rugby ne. Americký fotbal a rugby? Já myslím, že to co samý, ne? Není? Není! Jakoby, dneska ráno jsme měli tělocvik. Počkat, tam jsme si to dokonce říkali. Jakoby já ani moc nevím, no. Já jsem nepozoroval ten rozdíl, já jsem přišel pozdě, myslím. Já mám ten dojem, že u jednoho se smí nahrávat jenom dozadu a u toho druhého se nahrává i dopředu. Myslím, že u amerického fotbalu se smí nahrávat dopředu a u rugby se smí nahrávat jenom dozadu. Tak super, jdeme na to. Chlapi, kdo se umí prvního slova a řekne nám ty hlavní rozdíly? Já klidně řeknu prvního, už zásadního, když se podíváte tam a sem, tak jak vypadáme, jo. Jak vypadáme my, jak vypadají oni, jo. Prostě my máme ty ramena a helmy, to je první dojem prostě, jako. Aby se nedalo říct, jako, že se radši toho bojíte, že jo? Proto máte ty chrániče. Jako, samozřejmě, to, já je považuji je za větší hrdiny, protože oni se dávají do držky podle mě víc než my. Jako, jo? Ale každopádně ten zásadní rozdíl, když se na to podívá někdo z tribuny, jako první dojem je podle mě, že vidí ty lidi má ramena a helmy, takže hraje americký fotbal, nehraje rugby. Na druhou stranu se musím zastat nás, amerických fotbalistů, že díky těm chráničům my se dokážeme srazit ve větších rychlostech. Papec, co je na to? To je možná spíš jakoby o tom, jestli ten sportovec je schopný tu rychlost vyvinout. Takže běžet bez chráničů nějakou, řekl bych třeba 40 se srazit dva lidi bez chráničů je taky slušná morda. Ale myslím si, že jeden rozdíl a velký je třeba v balónech, kdy ten rugbyový je víc takový oválnější. A ten balón na americký fotbal je takový víc špičatější a i
to, co je hodně vidět v televizi, je, že v americkém fotbalu jde ten dlouhý pas směrem dopředu, kdežto v tom rugby ten balón, když to řeknu jednoduše, je jakoby offsideová čára. Takže jestliže je spoluhráč před balónem, tak prostě jako to nemůže. Takže proto pak ta přihrávka jde dozadu. No. Takže to je další jakoby hlavní rozdíl. Přesně, to je podle mě docela zásadní, protože ta celá hra pak vlastně tím ovlivněná. Takže u nás každá akce, jakmile se rozehraje, tak zbytek lidí, co nemá balón, se snaží blokovat tomu svýmu hráči a dělat mu cestu. Mm-hmm. A zatímco v rugby vlastně, jak je s balónem první, tak ty spoluhráči jsou za ním. A to si myslím, že je základní a zásadní. A bylo tam i zmíněné to, jak u nás končí akce, když je někdo složený na zem, pískne se a začíná nová. V rugby se hraje v podstatě pořád. Mm-hmm. Co to hřiště? Je tam nějaký rozdíl? Já si myslím, že ty rozměry našich hřišť jsou obdobné s tím, že my máme jiný dělení té vnitřní části. U nás je základní teda pětkoviště, pak je obranný pole 22 metrů, polovina od poloviny na každou stranu 10-metrové čáry a tak to směřuje na druhý půli a kluci ty to mají teda po těch pětiardový. Tam jeden takový zásadní rozdíl, ale my si používáme rugby hřiště i my, když hrajeme tady zápas amerického fotbalu, a to je to, že to háčko, do kterého se kope, jasně, tak je umístěný v rugby v podstatě na té čáře, která je to pětkoviště. To znamená, když se dostanete tu bránu, tak tam pokládáte tu pětku, ve fotbale se mu říká touchdown, když to u nás stále ta brána je na konci. Mm-hmm. To znamená, ta čára toho touchdownu je 10 yardů před tou bránou. To znamená, jestli se dostanete do touchdownu, tak ještě brána je až na konci v podstatě. To se vidět takový ty krásný záběry vždycky, kdy ty kluci vlastně letí s duchem a hlavně se musí dotknout té čáry a tam ten prostor kolem toho háčka je. To je zásadní rozdíl, jsem hrál rugby, vlastně taky to zkusil, to je to, že ten balón tam musíte položit, tomu rugby. Já tam proběh do toho jako, a zvedal jsem ruce, jako že jsem dal touchdown a oni mě jenom vzali ten balón a nic neplatilo. No. Ale když se takhle o tom bavíme, zkoušeli jste si to někdy třeba jako i prohodit? Že byste kluci z rugby šli hrát americký fotbal a opačně? Bracha hrál rugby. Já jsem tu hrál právě takhle blbě, jak jsem. Jasně. Rugby a náš kamarád, asi Honza Macháček, za nás hraje halový turnaj vánoční. Hraje americký fotbal, takže si to vyzkoušel a díky tomu jsme byli schopni se dozvědět, že my jsme schopni hrát rugby, oni jsou schopni hrát americký fotbal. Tvrdý je to poměrně stejně, prostě mlátějí se tam ty kluci i tak, takže ty veškeré diskuze na internetech, co je tvrdší, tak je podle mě úplně bezpředmětný. Je pravda, že těchto těch hlášek je jakoby hodně. Zkoušeli jste třeba někdy udělat srandu, jakože tým rugby se potkal s americkým fotbalem ve výzbroji a šli jste proti sobě. Já jako chápu, že už jenom když byste měli helmu, tak už je to dost nefér. Jako. To ne. Ale kluci od nás hráli beach rugby několik let zpátky. Jo, a vlastně i letos, už 12 let pořádám turnaj v plážovém rugby, tak už myslím, že v tom roce 2002 tam byli kluci americkí fotbalisti. Jo. Samozřejmě byl tam vidět ten problém, že když měl někdo balón, tak ty jeho spoluhráči najednou byli před tím balónem a nemohli hrát. Ale za ty roky, teďko vlastně letošním ročníku, jsme to rozdělovali už jakoby na elitní kategorii, kde bylo 8 týmů a ty kluci americký fotbalisti se dostali do té elitní skupiny těch 8 týmů a hráli tam docela dobře. Ještě tam bylo hezký zmíněno, jako tam hrajou víc černoši, tady ne, ale bylo tam vlastně nejlepší rugbysti, že jsou Irové, což jsme se asi v předchůlkou souhlasili, že pro nás, pro všechny jsou to Novozélanděni. Nebo? Novozélanděni jsou prostě nejlepší tým za posledních spoustu let prostě, ale dokážou prohrát určitý zápasy, třeba jednou za sezónu prohrajou a zrovna to je třeba čtvrtfinále nebo semifinále mistrovství světa. Mm. Porazí je tým, který zrovna má formu, podařilo se to třeba Francouzům, shodou vlastně několikrát už na to mistrovství světa, ale když se pak sejdou třeba za 2 měsíce potom, tak ten Nový Zéland tým nasype prostě třeba 50-bodový rozdíl, jako úplně je jakoby strapný, ale pak to mistrovství světa je třeba trošku i stresující pro ty hráče, tak jako v každém sportu a může tomu dojít, že je prostě někdo porazí. No. Teďka vlastně jako je další rozdíl, vy jste na olympiádě a americký fotbal? Není. To je sedmičková verze. Tak by vlastně na olympiádě bylo už 1924 naposled,
a pak vypadlo, protože to rugby bylo takový, že spíš se chtělo oddělit od těch ostatních sportů, být jakoby něco jakoby jinýho než ten komerční sport, ale samozřejmě za ty roky se tam už chtělo zase dostat, ale bohužel už ten prostor pro to klasický 15-kový rugby nebyl, tak je tam vlastně víkendovej turnaj v rugby 7. Jenom tě poprosím v rychlosti, vím, že jste s kamarádem dali dohromady nějakých 6 pravidel nebo 6 velkých rozdílů. Můžeš nám je říct? Přesně tak, to myslel on za Macháček, protože už ho otravovali ty dotazy. Protože my víme, že to je na první pohled jasný, ale pro tyhle ty lidi on zjistil těch 6 opravdu zásadních rozdílů. Jeden tady máme přímo na stole, to jsou kopačky. Si můžete povšimnout, my máme lichý počet kolíků, zatímco rugbysti sudí. To je hodně důležitý rozdíl. Rugbysti by měli mít na drezech límečky, my nemusíme. Pak tam jsou rukavice. My máme povolené rukavice z prsty až nakonec. Rugbysti můžou mít pouze s ostříženými. Pak tam byl chránič na zuby. U nás je povinný, v rugby povinný není. Jo, to je taky zásadní věc, který si člověk všimne. V rugby se může hrát, pokud je doktor na hřišti. Hra pokračuje, u nás se musí přerušit. A my si můžeme brát timeouty. Rugby timeout neexistuje. To je zásadní, to bych prosil diváky, aby si zapamatovali a proto to poznají vždycky. Ale chlapi, já vám moc děkuju a držím palce do dalších úspěchů. Mějte se. Taky díky. A máme tu prvního hosta, Honzu Roťáka. Ahoj. Ahoj. Prosím tebe, řekl jsem rovnou Roťák, takže doufám, že nevadí. Ne, v pohodě. Prosím tebe, vím, že se zabýváš paddleboardingem. Můžeš nám to trošku přiblížit? Já si myslím, že přiblížit ideálně tady za mnou vidět paddleboardový prkno, na kterém teda stojím, to je to zajímavé. A jezdíme po vodách nejrůznějších druhů, od jezera až po divokou řeku, což si konec konců sám částečně zkusil. K tomu se dostaneme. Prosím tebe, kde to začalo? Asi jednoduchý surfing? Jo, paddleboarding se vyvinul ze surfingu. A vlastně vzniklo to někdy na Havaji v 60. letech, kdy ty zkušený instruktoři už byli líní při učení žáčků pádlovat rukama, tak se vzali pádla, postavili se a tím vlastně vzniknul paddleboarding. A pak dál někoho napadlo vzít to na jezera, řeky a zkoušet to dál. Jak se s tomu dostal ty? Hele, já jsem původně windsurfář, takže znám i tvýho dalšího hosta Tomáše, jezdili jsme spolu taky. A když nefouká, tak windsurfaři vymýšlejí nejrůznější nesmysly a kraviny a tohle byl jeden z nejlepších zatím. A co se řekneme dál, je to vlastně určený pro jaký vody? Dá se říct teda řeky, jezera, můžeš s tím sjíždět jako třeba divokou řeku? Můžeš, chce to už mít nějaký zkušenosti, nevyrazit hned poprvé na divokou řeku a samozřejmě postupně zvyšovat ten level, prostě začít na jezeru, na klidné vodě, seznámit se s prknem, zjistit, že je to sice poměrně stabilní, ale chce to jistý grif a pak už se můžeš dostat opravdu na divokou vodu 3., 4. stupně. Jsou tady nějaké školy, kde by vlastně úplný začátečník mohl přijít? Říct, zkusil jsem kajak, raft, to mě nebaví. Líbí se mi surf, dá se někam jako přijít do školy a říct, hele, naučte mě jako paddleboard? Hele, tohle je hezký na paddleboardu, že tam nepotřebuje žádného instruktora, nemusíš si platit, což bych srovnal třeba s kitem, kde obzvlášť z hlediska bezpečnosti je to podstatné si někoho zaplatit, aby tě do toho uvedl, tak tady v každé půjčovně, kdo ti půjčí prkno a je možné si půjčit na několika místech i v Praze, na Lipně, kdekoliv, tak během 3 minut ti vysvětlí, jak se na lopatě sedí a potom můžeš sám zkoušet, co zvládneš dál a dál, až se dostaneš třeba k té divoké vodě. Co všechno k tomu potřebuju? Vidím tady prkno, pádlo. Co dál? No, prkno, pádlo je úplný základ. Je to teda zejména na to jezero nebo na nějakou klidnou řeku. Takže pak už ti stačí víceméně jenom šortky. A čím teda dál to budeš někam posouvat, tak musíš samozřejmě být líp vybavený. I když pojedeš na delší vejlet na jezeře, tak samozřejmě zejména děti, tak by měli mít vestu. Mm-hmm. Vidíme tady. Dál na tu divokou vodu, tak samozřejmě se hodí helma, když by si dostal do šišky. A pak tady takový vybavení, který by si měl zkontrolovat spíš u svých kámošů, pakliže jako myslíš spíš na sebe, tak je to házecí pytlík. To je záchranná pomůcka, která, když ho máš ty, tak zachrání tvoje kámoše, když se dostane do nějakých problémů ve válci, tak mu můžeš hodit lano a přitáhnout ho ke břehu. Takže já to mám jakože pro svý kámoše a zase moji kámoši to mají, aby mohli zachránit mě.
Já vím, že u tebe jezdí celá rodina, je to tak? Vlastně jo, v podstatě nejužší rodina určitě, včetně přítelkyně. A musím říct, že i spousta kamarádů tomu propadlo, protože je to nakažlivý, je to hodně nakažlivý sport. Super. Tak a my se teďka spolu koukneme na reportáž, kdy my jsme se vlastně povídali o prknech a trošku jsme se projeli. Tak jdem na to. Honzo, díky za svezení. Rádo se stalo. Teďka mi prosím tě řekni, na jakých prknech jsme to vlastně jezdili? No, my jsme jezdili na nafukovacích prknech a konkrétně velikosti 9-6, což znamená 9 stop, 6 palců. Okay. To dílka. Takže máme spoustu dílek, ty jsou určený do jakého prostředí? Záleží na tom přesně, kde chceme jezdit a taky kolik vážíme. Vlastně v té nabídce, co je v Čechách, tak se to pohybuje od nějakých 12,5 stop, což jsou rychlostní nafukovací pedalboardy. Až vlastně to, co vidíš tady za náma, tak to je 10,8. Je to takový univerzální pedalboard a i pro statnější lidi, že fakt unese pořádného chlapa. Přes ty, co jsme používali my, který já používám nejčastěji, jsou super i na divokou vodu, dá se s nima jet, ale i na rybníku. A až potom tady po toho pricka, což je 9,2 a ten je určený spíš na vlny. Jaký máme pak další varianty? No, ty nafukovací teda mě jsou asi nejsympatičtější, ale čím to vlastně začalo, z čeho se vyvinulo, tak to je to hnědý prkno za tebou. To jsou kompozitový plováky, konkrétně tohle je vlastně dřevo a je potažený ještě laminátem. Hodně se to blíží surfovému prknu a vlastně je to asi to nejlepší na vlny. Má to pěknou hranu, můžeš zaříznout zatáčku, ale je to poměrně křehký, musíš dávat pozor na šutry, takže třeba na řeku je to dost nevhodný. Z toho surfu to vlastně začalo, ne? Z toho surfu to začalo a vlastně bylo to tak, že použili longboardy, vlastně velký surfy, který se tomuhle hodně blíží a akorát se na nich postavili, vzali si do ruky pádlo a tím vlastně vzniknul paddleboarding. A ještě u těch kompozitových, když zůstaneme, tak tady za mnou je to dlouhatánský, ono možná není vidět, ale má přes 4 metry a to je rychlostní prkno, to je na klidný hladiny závody, vlastně štriaky se jezdí, i několik kilometrů, i maratony se jezdí. Takže to je ještě kompozitový prkno. Ty závody u nás jsou rozšířený, nebo to začíná? Závody u nás začíná to, jezdíme, teď jsme vlastně pomalu už uzavíráme druhou sezónu závodní a jezdíme ve spolupráci s asociací dračích lodí, kde vlastně vždycky jsou závody na dračích lodí a k tomu jsou závody na paddleboardech. Viděl jsem. A jezdíme, že jako kvalifikaci jezdíme na těch nafukovačkách a potom jakoby elite třída tak jede finále na těch kompozitových, co jsou za náma. Máš tam třeba kategorie rychlostní, ale jsou třeba slalomy nebo něco takového? Slalomy jezdíme na divoký vodě a to teda jezdíme výhradně na těch nafukovacích z toho důvodu, že tam by si to prkno mohl rozlámat prakticky během chvilky to kompozitový a proto je dobrý mít tu foukačku. Z jakého materiálu je vlastně tahle nafukovačka? Je to taková látka napuštěná gumou, vlastně je to podobný materiál, jako se dělají rafty. Ta specialita tady je, že je to vlastně technologie, říká se i drop stitch a to, co vidíme tady každou tu bulku, tak je kevlarová nitka, takže tam je tisíce kevlarových nitek vevnitř, který drží to dno a tu palubu u sebe a ty tam vlastně nafoukneš a víš, že si tam foukal hodně, tak nafoukneš až 1,5 atmosféry a tím, jak se snažíš roztrhnout ty dvě vrstvy od sebe a nitky to drží, tak tím dosáhnem té tuhosti, že to prkno se neprolomí po desce. K tomu asi slouží i ty železní výstuhy, které jsme tam dávali, nebo to není železo? Tě opravím, je to laminát. Laminát, jasně. Ještě určitý modely, tady třeba ta 9.2, tam jsme je i dali, do té 9.6 je můžeš dát, nemusíš, tak jsou tam ty výstuhy, které ještě jakoby rozloží tvoji váhu do delší plochy a tím to prkno je zase o něco tuší. Tak já díky za rozhovor a pojedeme se projet ještě. OK, tak jo. Jdem. Jsme zpět a já si povídám s Roťákem. Prosím tebe, Honziku, můžeš nám ukázat, jak se na tom správně pádluje? Protože pro spoustu lidí je asi zvláštní, že vlastně furt pádlujeme na jedné straně a nezatáčíme, což u kajaků nebo u raftů
jdeš zákonitě vlastně do té rotace. Jasně, no strany měníme až po čase, aby jsme nebyli úplně zničený jenom na jedné ruce, ale je tam takový fígl, že tady máme to pádlo. Takže vlastně, aby jsme udrželi směr rovně, tak když to vemu, že budu pádlovat na levý straně, tak když bych pádloval jenom takhle, tak budu furt zatáčet hrozně doprava. Přesně. A vlastně asi spousta lidí z kánoe zná, že vzadu odlomí takhle. Mm-hmm. To na paddleboardu je taky možný, ale významně jako efektivnější a jednodušší je přitahovat už u špičky. Takže já nezáčnu záběr takhle přímo u špičky u prkna, ale šáhnu kousek vedle, přitáhnu k té špičce, pak povotočím a zaberu. Mm-hmm. Jo? A čím jedu rychlejš, tak tím stačí to L-ko dělat menší. A můžu se tím i otáčet, vlastně, když přitáhnu naopak od sebe, tím vlastně řídím celý směr. Řídím ho u špičky, neřídím vzadu, jak by se asi mohlo na první pohled zdát přirozenější. Super. Když máš ještě to pádlo v ruce, můžeš nám říct, jaký jsou varianty? Varianty? Tohle prkno, který držím já, je výhodný v tom, že je nastavitelný, protože správná dílka pádla by měla být přibližně, aby jsme se koukali na začátek toho listu. Hmm. A tohle pádlo teda můžeš používat jak ty, jako vzrostlý člověk, tak i menší osoby tím, že si nastaví tu dílku, jak potřebujou. A ještě super výhoda tohohle konkrétního modelu je, že lze rozložit takhle na dva kusy a já ho vlastně můžu uložit do baťohu k svouknutýmu paddleboardu a nemusím se tahat s dlouhým pádlem třeba v městský hromadní dopravě. Což je vlastně důležitý říct a ukázat, že vlastně takhle obrovský prkno, který vlastně tady máme, se ti vejde krásně vedle tamhle do baťohu, že jo? Přesně tak. Super i na tom sportu, že to je mobilní a můžeš cestovat, jak chceš, a i MHDčkem. Což jsme si taky vlastně zkoušeli, no. Prosím tebe, když se vrátíme k tomu ježdění, já vím, že byste jezdili v Soči, takže jste jezdili nějakou divokou vodu. Co dál jste ještě jezdili? Ale třeba minulý víkend tak jsem byl na Vavřineckém potoku, což je poměrně už známá a tradiční akce českých vodáků. Co vlastně uzavírá voda oficiálně? Uzavírá se vlastně vypouští se Vavřinecký rybník a při té příležitosti je možné si to splout, protože jinak vlastně je tam vody málo. A to byla hezká akce, musím říct, je super, potok krásně meandruje, vlastně je tam spousty zatáček, jezdí se mezi stromama, jsou tam i hezký peřejky. Branky. Je pravda, že já vlastně tenhle ten potok znám, protože jsem nedaleko dřív pracoval. A je pravda, že v průběhu vlastně roku to vidíš a tam je tak 10-15 cm vody. A pak je teda vlastně neuvěřitelný, že když se to pustí ta voda, tak to krásně teče a jede se. Jak na to vás koukají normální kajakáři a rafťáci? Musím říct, že v tomhle se trošku se dělají. Někteří samozřejmě koukají jako s opovržením, co je to zase za nový výmysl. Ale spousta jich k tomu přichází na chuť. Musím říct, že hodně zkušený kajakáři jezdí s náma na paddleboardech a mají to rádi z toho důvodu, že v Čechách je málo tak obtížných terénů, aby je bavili v kajaku. A vlastně na paddleboardu tak každá vlastně nová říčka, všechno se musí vyzkoušet znova. Je tam vlastně ten zrod zase toho sportu a musí se učit něco nového, což si myslím, že je baví. V rychlosti ještě, jaký tady máme další akce? Určitě ještě Krumlovský maraton. Je trošku škoda, že ten se každoročně kryje s Vavřineckým potokem, takže letos to byla pro mě trošku těžká volba. Ale jinak potom dál se dělají závody v průběhu celého roku, takže je možný a přijít to tam klidně i vyzkoušet. Jo. Může se člověk přihlásit ze srandy do závodu nebo jenom si to vyzkoušet. Bude to vypsaný, združujeme se na Facebooku, takže tam já pak vypíšu kalendář aktuální na sezónu 2014. Letos na mátkou jsme byli v Českém Krumlově, v Českých Budějovicích, na paraplíčku u Železního brodu. Snažíme se bejt let kde, ale situujeme se hodně do těch jižních Čech, teď musím říct. Super, Honzo, já ti moc děkuju. Tak jo, díky. Čau. Ahoj. Tak a máme tady poslední hosty. Jsou to legenda thaiboxu českého, Petr Macháček, a vlastně aktéra, kterého jsme teďka viděli, Lukáše Dvořáka. Já vás zdravím, chlapi. Čau, čau. Ahoj. Budeme si správně povídat o thaiboxu. Teďka jsem řekl slovo kickbox a kluci říkali, že bys mi dal facku. Můžeš... Je pravdu. Máš pravdu. Můžeš nám říct ten rozdíl? Řeknu. Je to o tom, že mezi thajským boxem a kickboxem je taková jakoby lehká rivalita, protože ty sporty pro lajka vypadají
podstatě úplně stejně. Je to v ringu, dva chlapíci se tam bydlej rukama, nohama. Ale thajský box je míň omezený. Může se tam údery lokty, může se tam kopy koleny a můžeme ještě toho soupeře vzít a strhnout ho na zem. Což je dost diametrální rozdíl proti kickboxu, takže my v takovým tom hierarchickým žebříčku stavíme jakoby thajský box na jeden z nejtvrdších ringových sportů planety. Pak je vlastně ještě něco jako K1, to je? To je omezený o údery lokty a v tom klinči, tedy v tom sevření toho soupeře, můžeme kopnout to koleno jenom jednou. Takže to je ve své podstatě jako kickbox, akorát, že v některé kickboxerské disciplíně se nemůže kopat ani to koleno. Mm. Já jsem řekl česká legenda. Můžeš nám vlastně říct, kdy jsi s tím začal a jak dlouho to vlastně trénuješ? No, já si myslím, že legenda by měl být člověk, až umře. Tak žijící legendu. Ale s thajským boxem jsem začal hnedle po revoluci, to znamená v 90. V 90. letech, v 90. roce. A jsem vycestoval nejdřív do Německa, potom jsem jezdil do Holandska trénovat. Chtěl jsem být nejdřív sám šampion. A potom jednou můj trenér řekl, hele, z bojovníka uděláme z každého, ale trenérem se člověk jako rodí. To prostě musíš mít k tomu ty vlohy trenérský, učitelský. A já jsem zjistil, že mi to docela jde, protože jsem najednou měl spoustu sparring partnerů. No, tak jsem začal zakládat jakoby kluby a založil jsem Českou Muay Thai asociaci. A najednou se to rozjelo a dneska má Česká Muay Thai asociace, já nevím, asi 5000 členů, takže je to parádní. To je moc hezký. Už to šlape pěkně. Luky, co ty? Jak se s tomu dostal? Já jsem vlastně odmala sportoval a jednou jsem na internetu narazil na thajský box. Přečetl jsem si, o čem to je, zjistil jsem, že je nějaký Hanuman Gym, nějaký Petr Macháček. Četl jsem si vlastně o tom, co to je a co ty lidi dělají. A v tu chvíli jsem zjistil, že to je prostě sport pro mě. Že to prostě jednou musím dělat. Úplně jsem cítil takový spojení. No a hned, jak jsem měl příležitost, tak jsem se na to vrhnul před nějakýma 8-9 rokama. Teďka zápasíš, jaký máš výsledky? Zápasím, výsledky si myslím, že nějaký i jsou, takže snažím se, co to je. Petr ti může pochválit. Já si myslím, že Luky je jeden z největších talentů, který jsem měl pod rukama, protože ta jeho zápasová bilance, jak máš zápasovou bilanci teďko? 20 zápasů, 20 zápasů, 18 vítězství, 13 knockoutů. A 13 knockoutů, to je velmi slušný, jakoby i na naše poměry. My jsme teda zvyklí vyhrávat hodně, ale i tady na ty poměry je Lukyho bilance jako úctyhodná. No. Je pravda, že vlastně teďka diváci vidí další video, a což je vlastně další tvůj svěřenec, Špejbl. To je největší hvězda naše, to je opravdu žijící legenda, Ondřej Špejbl Hutník, to je hvězda hvězd. 13-násobný mistr světa, nebo kolik on těch titulů má. Já už si to ani nepamatuju, kolik on toho má. Ale to je prostě naprosto fenomenální bojovník, který nemá obdoby. Jako v našem sportu je tady ještě třeba Jirka Žák, který je ve své podstatě, nebo oni jsou na téměř stejné úrovni ve vzájemném zápase. Teda Ondřej Špejbl Hutník vyhrál. Nicméně ta jeho zápasová chytrost, takový to voko, jak my říkáme, taktika toho zápasu, on je prostě jak lidský počítač a proto je neuvěřitelně úspěšný a teď už se blíží počet jeho zápasů ke 100. Jo, takže prostě on se rozhodl, že chce udělat prostě 100 zápasů jako první Čech v thajském boxu a vypadá to, že se mu to podaří, tak to bude zajímavý. No. Jak se člověk může připravit na ty zápasy? Kromě tvrdýho tréninku, každodenního? Máš tam vlastně, jako upravuješ třeba jídlo a hlavně ty tréninky? To je otázka asi na Lukyho, ať to. Já si myslím, že k tomu, aby člověk mohl zápasit, tak k tomu musí podřídit celý život. To znamená, co se týče stravy, relaxace, těch tréninků, rodinného zázemí, práce, že to jsou všechno faktory, které musí být sladěný tak, aby ten člověk vlastně mohl trénovat, do toho třeba stíhal pracovat, mít nějaký soukromý život a stačil odpočívat, protože být každý den dvakrát, třikrát v tělocvičně na tréninku je prostě na psychiku tak náročný, že si musí umět vorazit, ale zároveň musí mít tu vůli makat. Jasně. Teď, když se bavíme o tom tréninku, tak my se s diváky podíváme na náš společný trénink. Jdem na to.
pokračujeme dál. Chlapi, když jsme viděli teďka ten trénink, a tam jsme viděli i prvky takového tance, ceremoniálu. Můžete mi to nějak přiblížit a divákům? To je rituál Vajkru, což v doslovném překladu znamená pozdrav učitelům, je to pozdrav předkům. Je to tradiční thajský rituál, který vlastně provází, nebo by měl předcházet před každým zápasem thajského boxu. Samozřejmě v tom tréninku jsme to ukázali jako zajímavost. Nicméně na všech zápasích pravého Muay Thai, tedy thajského boxu, bychom to měli vidět pokaždé. A vlastně je to vyjádření respektu a úcty k učitelům, k rodičům, k těm, kteří vlastně nás vedou na té cestě bojovníka. A vlastně ve druhé části toho rituálu je i takzvaný souboj duchů, bych to nazval. A v podstatě ten bojovník naplňuje ring svojí aurou a tam se bojují ty duchové mezi sebou. Nicméně v našem evropském pojetí to může sloužit jako bezvadná jenom mentální příprava, taková krátká rozcvička soustředění před bojem. Což je vlastně tady, máme na to ty čelenky a ty provázky, ty mají vlastně jakoby hlavně spíš tu spirituální význam. To je vlastně magický kruh síly. Ten se pak sundává před každým zápasem. Sundává se ta čelenka, dříve se s tím bojovali v Thajsku, ale dneska už se sundává a zůstávají jenom ty provázky na těch rukách. Ta čelenka se říká Mongkon a ty provázky jsou Prajet nebo Panung. Když tady vlastně se vrátíme i dál k té výbavě toho thaiboxera, tak máme tady rukavice. Ty jsi nám přinesl i nějakou specialitku. Já jsem přinesl ukázat náš suspenzor. Luky, šáhni pro ně, prosím. Protože ten suspenzor je specifický tím, že my používáme kovový. Ano. My používáme kovový, my si vážíme svý... Počkej, máš tam L-ko jako levý a pravý? To je L jako velikost. Jo, dobře. Já teď nebudu říkat, či to je, aby to nevyznělo. Jasně. To je moje, Petr má XL. Ale proto je samozřejmě díky tomu, že thajský box je naprosto plnokontaktní, tak všechny takový ty ostatní suspenzory na těch gumičkách a tak, tak jsou dost nebezpečný a prostě občas tam to kolínko může přiletět v našem sportu. Jo. Takže my používáme opravdu tyhle ty hluboký ocelový škeble, ze kterýma jsme velmi spokojeni. Dál tady máme ty rukavice. Máš tady nějaký jakoby tréninkový, nebo jsou jakoby kategorie té váhy? Vzal jsem tréninkový rukavice 12 uncový, které jsou malinko těžší a větší. Nicméně v zápasech se používají 10 uncový a úplně lehoučký váhy do nějakých 57 kg, ty by měly používat 8 uncový, ale v podstatě všude v Evropě se používají 10 uncový rukavice, takže pokud nezápasíme v Asii, tak zápasíme s těma 10 uncovýma. Ono se to liší jenom podle té váhy, takže je to v pohodě. Oproti boxerským rukavicím je tam malinko rozdíl v tom, že máme nepatrně prodloužený předloktí, že tam je líp chráněno před kopama. A používají se víc dneska už suchý zipy, než kaničkový, ale to je spíš z takového praktického hlediska. Co se týče těch zápasů, jak to tady funguje v České republice? Máme třeba jakoby mistrovství České republiky, ale třeba ty exibice, ty jsou víc v zahraničí, ne? Tady v České republice jsou v podstatě dvě hlavní sekce. Je to amatérská sekce, která funguje jako amatérská liga. To je každý měsíc pravidelná liga, kde se utkávají, ten den je tam třeba 50-60 zápasů ve všech možných vahách. Je to ukrutný maraton od rána do večera. A ještě se během toho dělají třeba celodenní turné pyramidovým systémem, kde se vlastně utkávají lidi od nominaci do reprezentace na různý amatérský mistrovství Evropy nebo světa. A potom je tady samozřejmě profesionální sekce, rozezná to like od sebe tím, že amatéři na sobě mají chrániče na holeně a někdy i boxerské přilby. A profíci ty na sobě nemají nic mimo rukavice a trenýrek vlastně. Právě vidíme záběry z profesionálních soutěží a turnajů, což jsou vlastně takový ty slavný gala večery, večer bojovníků, noc čampionů, takový ty honosný názvy to má. Je to obrovsky populární věc. Tady je vlastně vidět, že Špejbl měl, myslím, že hnedka dva zápasy, protože vlastně tady měl ještě takovou tu krásnou zelenou parádu na té hlavě. To měl v tom druhém zápase. Zelená paráda na hlavě, to bylo, že se srazili vlastně nelegální technikou, srazili se hlavama v prvním zápase.
takže jsme mu to mezi zápasy rozhodčí naštěstí neukončil. Zápas jako RSC pro zranění, uznal, že s tím může bojovník pokračovat. My jsme mu to mezi zápasy zalepili a zatáhli jsme to tím Novikovem, tedy tekutým obvazem. Jasně. A teď, aby soupeř neviděl hnedka, na které straně to má, tak jsme mu udělali ty zelené fleky na obou stranách, aby soupeř nemohl hnedka zaměřit, kde to má, a tlouzl do toho, aby se to otevřelo znova. No a naštěstí se to podařilo a Spejbl vyhrál celý ten turnaj. Super, chlapi, já vám moc děkuju. Díky za váš čas a mějte se hezky. Doufám, že se zase někdy uvidíme. Já doufám taky. Díky. Taky, děkujeme. A to bylo vše. Já doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se zase za týden. Máte se na co těšit. Ahoj.